Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je předseda Dělnické strany sociální spravedlnosti, pan Tomáš Vandas. Pane předsedo, vítejte opět po měsíci u nás ve Svobodném rádiu. Dobrý večer. Dobrý večer všem posluchačům Svobodného rádia. Protože jsme spolu hovořili ještě před událostmi 17. listopadu a o pokusu odvolání vlády, o tom pokusu o Majdán, tak bych vás poprosil, abyste zhodnotil ty události tak, jak jste to viděl vy. Tak začneme asi tím 17. listopadem. No, ono to začalo 15. už. Samozřejmě, víte, já si myslím, že ono to začalo nejdřív těmi událostmi, kdy tedy reportéři Seznamu, zprávy Seznamu CZ, kdy tedy začali informovat o té kauze Babiše mladšího, o tom, že byl unesen do Švýcarska a podobně. Samozřejmě, bylo velice zvláštní, jak se potom ukázalo, tak on ten rozhovor byl natočen někdy v říjnu. Ano. A je velice teda zvláštní, že skutečně s tím reportéři, když to byla taková senzacechtivá informace, jak oni to prezentovali a říkali, jak je to naprosto zlomové informace v té kauze Čapího hnízda a podobně, tak bylo velice zajímavé, že tedy, že s tím vyšli dva dny před 17. listopadem a my asi si nemusíme říkat proč. No samozřejmě, tak aby ty události vyvrcholily právě na 17. listopadu, ty protesty a ta organizace spontánních reakcí lidí, kteří jsou znechucení s tou vládou a podobně. Já předně musím říct si na úvod, že já nejsem zastáncem pana Babiše. Já taky ne. A určitě ani nejsem zastáncem jeho vlády, kdy on je vlastně dohromady ze sociální demokracií, protože názor na sociální demokraty máme naprosto jasný a víme, co tady napáchali v celém polistopadovém období. Takže na úvod musím říct, že rozhodně nejsem zastáncem pana Babiše, ale co musím uznat, a to si myslím, že by měl uznat skutečně každý demokrat, tak je to, že vyhrál demokratické volby. Nebo v úvozovkách demokratické. O demokratičnosti samozřejmě si můžeme bavit. Volby. Vyhrál volby, získal skoro 30% hlasů. Takže to je fakt, který nelze pominout. A najednou se tady objevila kauza jeho syna, nedokážu říci, jak on je nemocen, samozřejmě asi určitě nebude v pořádku. I podle těch záběrů, které byly vidět z toho rozhovoru, samozřejmě bylo poznat, že ty otázky mu byly kladeny tendenčně, tak aby na ně on odpovídal tak, co chtěli ty reportéři slyšet a jak oni potřebovali. Takže myslím si, že určitě to není člověk, který je naprosto fit a zdrav psychicky, protože jak potom se také vlastně i objevilo v médiích, tak ve policejních spisech bylo to, že někdy před dvěma, před třemi lety byl vlastně zastaven na dálnici D1 a policistům tvrdil, že je George Clooney a že má u sebe zbraně a výbušniny nebo něco podobného. Takže samozřejmě určitě to není nic příjemného a každá taková psychická nemoc je prostě něco, co bychom nikomu nepřáli a určitě je velice zvláštní, že se takováto nemoc zneužívá v politickém boji. To si myslím, že je v rozporu nejenom s lékařskou etikou, ale vůbec s etikou a chováním celkově, protože víte, já si nedělám iluze o chování českých žurnalistů, konec konců na vlastní kůži jsem poznal, jak oni se chovají, jak jednají, jak účelově upravují informace, jak lžou, zatajují, cenzurují, takže víme, jak oni to dokáží a u Dua Slonková Kubík, které je tímto známé, si také určitě neděláme žádné iluze, takže já si myslím, že byla to účelově připravená akce, která měla právě vrcholit toho 17. listopadu a já jsem na to reagoval i na sociálních sítích, že tedy rozhodně, jak říkám, nejsem obhájcem pana premiéra Babiše, vůbec ne, to v žádném případě, ale současně také nebudu podporovat tu takzvanou, nebo ten takzvaný demokratický blok, já tomu říkám demokratickou žumpu, protože ty politické strany Piráti, STAN, TOP 09, Lidovci, no tak ODSka, no tak podle mě to je něco, co normálně myslící člověk nemůže podporovat. Takže teď si můžeme položit otázku, co by bylo, kdyby tady
padla vláda a měla jí nahradit ta skvadra, která tam se prezentovala jako demokratický blok, skvadra lidí, kteří tady už byli v polistopadové době, kteří vládli, kteří ukázali, co dokáží, zejména v rozkradení státního majetku. No tak víte, to bychom skutečně vyháněli čerta ďáblem. To vůbec si nemůžu představit, že by takoví lidé se znovu dostali k moci. Takže určitě jsem nebyl příznivcem těch aktivit, které se odehrávaly, a byla to podle mě jednoznačně připravená politická kauza, což konec konců pěkně do sebe zapadá, ty informace postupně se vynořovaly. Takže myslím si, že skutečně to byla žurnalistická špína ruku v ruce s tím politickým bojem. Tak ono se taky ví, že ten rozhovor nejenom, že byl víc jak měsíc předem natočen, takže to bylo připravované na připravovanou akci. To jsme viděli i z toho, že na těch, jak tam požadovali demisi, tak byly převeženy ty kartonové bedny a bylo to připravené všechno. To, ale navíc, že i ten rozhovor byl sestříhaný účelově, tak aby to vypadalo tak, jak to vypadalo. No, my jsme se třeba konkrétně o panu Andreji Babiši mladším dozvěděli, že on byl pilotem velkého letadla a pak byl propuštěn právě pro své psychické problémy, protože když by se člověk podíval na internet anebo se zeptal lékařů, tak mu potvrdí, že ta nemoc může propuknout i v pozdějším věku, určitě, že se s tím nerodí ty lidé. Takže to byla sviňárna. Já taky nemusím pana Babiše, nicméně hned na začátku této, já tomu říkám Pražský Majdan, pokus o Pražský Majdan 3, ano. Tak co říkáte slovům pana prezidenta Zemana, který jasně dal vzkaz, že kdyby v případě ty vypadla vláda, takže opět pověří sestavením další vlády pana Andreje Babiše. Tak ono je to vcelku logické. To já si myslím, že ten vzkaz je jasný a i vychází právě z výsledků těch parlamentních voleb, takže ono se nelze divit stanovisku prezidenta v tomto směru a skutečně, protože tady si vlastně nemůžeme představit to, že by tady vznikla vláda bez Andreje Babiše. To prostě není možné, když se podíváte na výsledky těch parlamentních voleb a podíváte se na to složení té poslanecké sněmovny, tak je naprosto jasné, že to hnutí ANO tam, ať se to někomu líbí nebo ne, hraje dominantní roli i vzhledem k těch výsledků, které oni dosáhli. A určitě tedy ten vzkaz prezidenta je v tomto směru velice jasný a zřetelný všem těm politickým dalším hráčům, kteří si myslí, že by se mohli tímto způsobem dostat k moci. A co mě ještě zarazilo, a tím bych navázal na ty události třeba 17. listopadu, tak mě tam zarazila ta obrovská nenávist, to obrovské očerňování všech, kteří mají jiný názor než ti takzvaní sluníčkáři, havlisté. A víte, Praha toho 17. listopadu byla těchto lidí plná. Já na jedné straně sleduji, jak oni mají plná ústa demokracie, svobody slova, tolerance a humanity, a na straně druhé, pokud vy máte jiný názor než oni, tak oni by vás okamžitě linčovali, kamenovali, protože budou na vás pořvávat, že jste extremista, rasista, že nepatříte do té jejich slušné společnosti. Víte, skutečně říkám, že tam se naplno ukázala lůza, a to byla opravdu havlistická lůza, která byla 17. listopadu v Praze, protože skutečně vyhazovat květiny od památníku, ať jsou od kohokoliv, ať jsou od, zvlášť když jsou od prezidenta, premiéra, jenom proto, že s nimi nesouhlasím, jenom proto, že ti lidé mají jiný názor, tak budu házet jejich květiny do koše, no, tak to byla ukázka naprosté stupidity. A zase se ukázalo, kdo zatím stál, nějaký holandský aktivista. A on byl původem Ukrajinec. Ano, pak holandský občan. Holandský žijící občan v Česku, který tady žije, já nevím, nějakou dobu, a je to kamarád pana senátora Hilšera. Hilšera, ano. To prostě, to víte, to je všechno tak propojené.
do toho Česká televize, která vytahuje ty bývalé aktivisty a ty bývalé studenty z roku 1989 a ti pláčou, jak je to tady špatné, jak jim chybí Havel a kam jsme se dostali po roce 89 a jak je to všechno tady prostě neskutečné. Takže to byla opravdu 17. listopadu ukázka naprostých prostě neskutečných věcí, se kterými normální člověk nemůže souhlasit, protože opravdu opakuji, vyhazovat květiny do koše jenom, že jsou od někoho, se kterým nesouhlasím, tak to je naprosto, naprosto skandální. A zase to ukazuje, že ta společnost je prostě rozdělená a že nedokážeme tady tolerovat ty jiné názory, než jsou ty oficiálně povolené. Že se nedokážeme smířit s tím, že tady jsou lidé, kteří mají jiný názor, jiný náhled na společnost, kteří reprezentují jiný politický nebo občanský proud a bohužel to ti vyvolení, kteří jsou tady preferováni prostě těmi elitami a Evropskou unii a těmi neziskovkami, tak oni to nedokáží přijmout. Já jsem teď zaznamenal také velký rozruch kolem toho, že na akademické půdě vystoupil bývalý generál STB, generál Lorenc. A zase jsme u toho, máme 29 let po listopadu 1989, říká se, že akademická půda je svobodná, že by tam měly zaznít různé názory, že bychom se měli na to povznést a diskutovat, ale zase se opět tady objevily nenávistné útoky, že on vystoupil na akademické půdě, jak je to skandální a hrozné. Zase to ukazuje, že ta společnost těchto lidí by byla společností jenom jednoho názoru, jednoho preferovaného názoru a kdokoliv jiný má ten jiný názor, jiný náhled, tak je okamžitě vytlačen na okraj společnosti. A nálepkován. A nálepkován, samozřejmě. Já se ještě vrátím k těm Ukrajincům, protože oni jako náhodou tam byli reportéři České televize, natáčeli o tom šot. Ano. Hovořil tam ten ukrajinský Holanďan, jeho ukrajinská manželka a já jsem se ptal, když jsem viděl ten šot, a kde jsou čeští havlérka? Kde je česká havlérka? Ano. To už se bojí do té televize, že tam posílá ty nastačené lidi. Takže tam bylo úplně jasné vidět, že to bylo připravené na ten Majdán. To je jedna věc. A druhá věc, co se týče těch průvodů. Dneska všichni rozumní lidé vědí, že Evropská unie chce zničit Evropu tou islamizací. Ano. Dělají všechno pro to, aby se tady, aby se to tak stalo. A teď viděl jste v tom těch záběrech, já jsem nekoukal na televizi, jenom na internetu jsem viděl to video, co jste říkal, že tam nosili ti lidé vlajku, ohromnou vlajku Evropské unie a ještě evropské vlajky víc než české. No, co na to lze říct? Buď samozřejmě, že za to dostali zaplaceno, protože já si nedovedu představit, že normální člověk s běžnými starostmi, se kterými se potýká a tady je má dnes a denně na talíři, takže by nosil vlajku Evropské unie. To musí být buď fanatik, anebo blázen. Přesně tak, anebo zaplacený. Anebo zaplacený. Prostě to jinak prostě není přece možné. Takže přesně to zapadá do toho scénáře, když už jsme se tady bavili i v minulosti o těch organizovaných akcích, o tom, jak je to placeno ze zahraničí, jak ty neziskovky samozřejmě podporují takovéto protesty, které mají za cíl odnárodňovat ten stát a podrývat tu jeho suverenitu a hrdost k těm vlastním symbolům a barvám. Takže mě to ani tak nepřekvapilo a já jsem si říkal, když jsem, a také jsem o tom se zmiňoval na sociálních sítích, že když jsem viděl ty události toho 17. listopadu, tak já jsem si říkal, pro boha, to snad je lepší ten státní svátek 17. listopad zrušit. Nechat to vzpomínku jenom na zemřelé studenty a na ty události z roku 1939. Ano. Protože to, co se děje vždycky každý rok nyní, a je to podle mě čím dál tím horší a horší, vůbec ty vyhrocené momenty a všechno to, co vidíme a sledujeme,
Tak si říkám, to je snad lepší ten 17. listopad zrušit, protože to přece není normální, co se v té společnosti děje a jak oni se snaží právě i ty síly takové, ty, jak já říkám, kolaborantské, prostě využít jakékoliv příležitosti ke svolání těch protestů, které samozřejmě nejsou vůbec spontánní, to jak jste řekl, tam byly připravené krabice s bílými papíry, kde bylo napsáno demisi, držel to celý Staromák, všichni to měli v ruce, no tak o té spontánnosti si snad někdo nemusí... to musel vyrobit, zaplatit, přivést, rozdát. Samozřejmě, o té spontánnosti to, je, to nemůže být ani řeč, takže já říkám, skutečně byl jsem z toho úplně šokován, co se dělo v té Praze a říkal jsem si, jak jsme udělali letos dobře, protože my jsme měli vlastní akci 17. listopad v Litvínově, kdy jsme tady vzpomínali na ty události, které se tam děly před 10 lety, kdy slušní lidé už se nemohli smířit s tím, co se tam děje na tom místním sídlišti Janov a šli do ulic a tenkrát to vyvrchlo těmi srážkami s policií. Takže my jsme měli svoji vlastní akci, která proběhla v naprostém poklidu, také za asistence policie samozřejmě a tajných složek a to všechno ano, ale jinak ta akce byla naprosto pohodová, bezproblémová a myslím si, že jsme takto udělali asi nejlepší, než být v té Praze, protože to bylo něco strašného. Tak a vy se tady zmínil, že to bylo zaplacené. Jistě jste zaznamenal, bylo to i na Facebooku, že jakýsi fotograf jménem Fuchs napsal na blog i dnes článek o tom, že tam šel fotografovat a chytli ho a jestli si chce vydělat a vydělal si 2 500 korun za 5 hodin ano. Trvání demonstrace. Musel nosit nějaký ty. Zmiňoval se už v pořadu o tom tady na Svobodném rádiu senátor Jaroslav Doubrava a já jsem tehdy panu Doubravovi říkal, že o tom vím, ale že nejsem si jistý, nemáme to ověřeno z druhých stran, z více zdrojů, tak jestli to není záměrně iniciovaný hoax, který by měl potom být s velkou slávou v podstatě jakoby zameten a všichni, kdo tomu věří, že jsou konspirátoři a tak dále. Ale co říkáte tomu, pane předsedo? My máme ode dneška fakticky, nebo fakta, doložená fakta, že ty demonstrace byly placené, protože máme svědka. Nemám svolení ho jmenovat, ale máme svědka, který seděl čirou náhodou v hospodě, kde seděl z toho, před tou demonstrací pan Kalousek a pan Schwarzenberg. A ti pánové a další, samozřejmě ta jejich svita, tomuto našemu svědkovi nabídli, zdali by nechtěl za 2 500 korun jít demonstrovat. A ten pan Fuchs, co to napsal, tak já ho osobně neznám, abych si to, ale toto, co jsme se dnes dozvěděli, tak to je člověk, kterého jsme, nebo známe, a je to ověřené. Takže pan Fuchs nepsal lež, pan Fuchs řekl pravdu. Tak co říkáte tomu, že ti lidé a kdo to platil, z jakých fondů to platili? Protože všichni ti, kdo tam drželi ty, ano, a to jsem zapomněl říct, s podmínkou bylo, že bude držet tu... Ano, ten bílý papír. A na základě toho, že potom to odevzdá, tak dostane vyplacený ty peníze. Aha. Takže to muselo stačit peníze. Kdo podle vás, pane předsedo, to vůbec platil? Protože dneska už máme, aspoň Svobodné rádio je naprosto přesvědčené o tom, že to bylo placené. Máme na to svědka. No, určitě si nemyslím, že to platil pan Schwarzenberg z vlastní kapsy, protože on je krkoun, takže určitě ten by nepustil ani korun nebo euro. Takže určitě ne. Ani ostatní politici, to si myslím, že také ne. Takže podle mě, a my už jsme vlastně takové podezření měli i při různých akcích v minulosti, kdy jsme se o tom bavili, že prostě to není samo sebou, tak já si myslím, že ty finance musí jít ze zahraničí, že to jsou ty nadace, Séréš a podobně. A tam jednoznačně podle mě musí vést ty stopy a odtud to je všechno řízeno, protože to se neděje jenom v České republice, ale to samozřejmě ty snahy podkopávat takové ty nepohodlné režimy jsou vlastně vidět i v poslední době v Polsku,
kdy se snaží takovýmto způsobem podnítit. Pátá kolona. Ano. A nyní třeba jsem i zaregistroval, že byla nějaká demonstrace v Maďarsku, kde se sešlo asi 1000 lidí a rovněž mávalo vlajkami Evropské unie a chtěli, aby tam ta Serešová nadace zůstala a podobně. Takže to samozřejmě jsou naprosto jasné souvislé informace a skládá to takovou tu mozaiku z těch střípků. No, samozřejmě oni potřebují tady vyvolat dojem a hlavně také potřebují odklon. A já už jsem se také o tom zmiňoval, oni potřebují změnu zejména zahraniční politiky v těchto zemích. Oni potřebují, aby Polsko, Maďarsko, Česká republika a třeba i Slovensko se nyní v poslední době přidalo, byť ze začátku váhlo k odmítání toho globálního paktu o migraci, tak vlastně oni potřebují zlomit tu V4. Ano. Oni potřebují, aby tady byly vlády, které budou poslouchat nařízení z Bruselu a které budou naprosto podajné. Takže samozřejmě vláda premiéra Babiše zcela jednoznačně odmítla podepsat a připojit se k tomu globálnímu paktu o migraci, což já kvituji. Já taky. Ať se mi, jak říkám, pan Babiš nelíbí, ale tento postoj české vlády vnímám a nedělám si iluze o tom, že kdyby tady vládla třeba sociální demokracie a bývalý premiér Sobotka, jaké by asi bylo rozhodnutí té české vlády. No jednoznačně bychom se k tomu připojili, to si nedělám. To je bez diskuzí. To je naprosto jasné, takže díky tomu, že je tady vláda pana Babiše a pan Babiš samozřejmě velice dobře odhaduje, jaké jsou nálady mezi lidmi a jaké je stanovisko lidí vůči migraci a vůči hrozbě migrace, no tak zaujal tento pragmatický postoj, což je naprosto jasné a logické, ale jak říkám, já to vnímám jako pozitivní. Takže to si myslím, že všechno s tím souvisí, že oni potřebují právě změnu té zahraniční politiky, oni potřebují, abychom se připojili k těmto globálním paktům, které, vy jste tady o tom měl zajímavý pořad s panem Zdeňkem Chytrou. Ano, ano. Já s panem Chytrou jsem měl besedu, kdy jsme také měli v Praze o těch globálních paktech vlastně přednášku a to, co vlastně jsou co je obsaženo v těch globálních paktech, to jsou neuvěřitelné věci. To je likvidace evropských států. Přesně opravdu. Tak a proto mě těší, že vlastně nejenom Polsko, Maďarsko, Česká republika, Slovensko, ale i Rakousko, Spojené státy, Chorvatsko, Bulharsko, Estonsko a další. Dánsko. Přesně tak, tyto státy se odmítly vlastně připojit k tomuto globálnímu paktu likvidace národních států. A mně to připadá, Německo mlčí, když se tam zvedá výrazně vlna odporu proti tomuto globálnímu paktu. Ono se o tom samozřejmě nemluví, nehovoří se o tom, ale mně to připadá, že snad iniciátorem toho globálního paktu je Německo a africké státy. A, protože, ne, to já vám říkám, vysvětlím. Já to říkám s nadsázkou, ale víte, argumentovat to, co třeba říkal slovenský ministr zahraničí, jak jsem zaregistroval, že se k tomu připojilo takové velké množství států, no samozřejmě, bodejť by se nepřipojili. A vy jste zmínil slovenského ministra zahraničí, mě teď vypadlo jméno. Pan Lajčák, on se na tom spolu podílel. On tam napsal, prosím, že to jsem četl ze slovenských médií, že globální pakty o migraci a o prchlících jsou jeho dítětem, ano. Protože on byl předsedou Valného shromáždění OSN, přesně tak. Ano. A že jsou jeho dítětem. Takže teď, když se pan premiér Pellegrini vyhlásil, že se k tomu Slovensko nepřipojí, tak on že prý zvažuje rezignaci na ministra zahraničí. Ale pane předsedo, co říkáte tomu, že člověk, který je Slovan, aspoň doufám, že pan Lajčák je Slovan, tak který tam vypracuje a hlásí se k autorství nebo spoluautorství takové zrůdnosti, která má Slovany zničit. Ale nejenom Slovany, ale vůbec Evropu jako celek. No, přesně to ukazuje, že ti lidé jsou schopni se zaprodat, protože on to nedělá zadarmo, samozřejmě, že ne, já to si nedělám iluze. Oni jsou schopni se zaprodat komukoliv za cokoliv. Je to strašný. Opravdu ještě se k tomu hlásit, že já jsem autorem tohoto paskvilu, který, jak říkáte, velice dobře má likvidovat Evropu, protože Evropa se má stát nástrojem invaze. Uvažuje se, že vlastně v těch číslech do roku 2050 ta vlna té migrace má být
minimálně 50 až 150 milionů lidí. No tak to je obrovské číslo. A to jsou, prosím, promiňte, že skáču do řeči. Těch 150 milionů migrantů v Evropě, především afrických, tam se hovořilo o afrických, do roku 2050, to je v oficiálním materiálu Evropské komise po připomínkovém řízení, to znamená, že všechny ty orgány a státy se k tomu už vyjadřovaly. A jestliže to bylo přijato, tak to přijela celá Evropská komise pro hlasování ve shodě a včetně paní Jourové. Ano, ano, samozřejmě. A co tomu říkáte? No. 150 milionů afrických migrantů pro Českou republiku je napočítáno, že by byla schopna pojmout 68 milionů migrantů. To, víte co, to jsou naprosto úplně nesmyslné cifry. A mě vůbec nepřekvapuje postoj, třeba jak říkáte, paní Jourové, protože to jsou prostě kolaboranti. Ano. To jsou zrádci vlastní země, to nejsou čeští politici. A to jsou prostě lidé, kteří, jak říkám, za obrovské peníze hlásají tuto zrůdnou myšlenku. A proto já říkám, a určitě se o tom budeme bavit, že je velice důležité, koho budou lidé volit příští rok v evropských volbách, ve volbách do Evropského parlamentu, protože vlastně skutečně, když vidíte, co se děje vůbec, co je schopno se dít, a mě i těší tedy v této souvislosti, že v těch některých zemích, a zmiňovali jsme to také tady v minulosti, posilují strany typu pana Salviniho, Marine Le Pen. Mimochodem, co předvedla Česká televize v souvislosti nyní třeba s protesty ve Francii, no tak to byla opět ukázka naprostého zoufalství a žurnalistické spodiny a lží, protože tam samozřejmě lidé protestovali, běžní Francouzi protestovali proti tomu, že se jim tam zvedá cena benzínu. A nejenom, nafty, životní náklady. Životní náklady. Prostě lidé šli do ulic, přes 100 000 demonstrantů se odhadovalo. To bylo jenom v Paříži, ale v ten pátek tam bylo přes 380 000. A viděl jsem i záběry, které mě šokovaly, kdy tam policisté brutálně napadali seniory. Ano. Mlátili tam nějakou babičku nebohou. No naprosto neuvěřitelné věci. Kéž by tak razantně postupovali proti těm imigrantským parazitům, jenomže to se samozřejmě bojí, to si netroufnou. Oni nesmí. To jsou zalezlí někde a tady na obyčejné Francouze, kterým se nelíbí, co se tam děje, tak na ty si samozřejmě troufají. A navíc Česká televize, to jsem odbočil, tak vlastně řekla, že ty protesty rozpoutali lidé, kteří byli napojeni na krajně pravicové extremistické kruhy. No ještě tam zapomněli snad zmínit, že snad Marine Le Pen házela dlažební kosti po policistech, protože to už by bylo kompletní zpravodajství asi České televize. Takže skutečně to, co se děje, to nemá obdoby. Nemá to obdoby opravdu. Já když jsem se za minulého režimu díval na Českou televizi, tak jsem svým dcerám tehdy, byli menší, že jo, no i když ta starší se vdávala už od 86, takže už zase tak malá nebyla, tak jsem jim říkal, jestli posloucháte zprávy v Československé televizi, tak si otočte o 180 stupňů a budete tam, kde to má být. Ale tady, to, co se děje dneska, tak můžu vám, pane předsedo, říct, že já už nemám sílu, chuť ani nervy Českou televizi vůbec pustit. Já televizi nepouštím. To se vám nedivím. Já občas ještě tu takovou tu odvahu, nebo nevím, jestli se to dá nazvat odvaha, asi ne, ale vůbec pustím občas. Nyní jsem viděl asi v neděli 10 minut otázky Václava Žvanila, kdy tedy jsem to vydržel asi 10 minut, pak jsem to samozřejmě okamžitě vypnul, protože to bylo něco také neskutečného a opravdu to ukazuje zoufalost té české žurnalistiky a té české televize, která by měla být pro Boha přece skutečně, jak jsme se bavili, v roce 89 jsme říkali a volali jsme po svobodě slova, svobodě názorů, mysleli jsme si, že to, co bylo před rokem 89, že se nemůže vrátit, ano. Ale ono se to nevrátilo, ono přišlo ještě něco horšího. Přesně a tak. Bohužel to je teda opravdu
něco neuvěřitelného, kam jsme se za těch 29 let dostali a příští rok budeme slavit 30 let. Já si dovedu představit ty orgie těch havlistů, které budou zase probíhat na Václavském náměstí a v Praze vůbec a budou chválit, jakou máme krásnou zemi, demokratickou, svobodu slova, svobodu projevu, svobodu názoru, ale... Na ty konspirátory, kteří lžou. Ano, až na ty extremisty, kteří extremisty, to nevidí. Včetně kteří... Rusofila, ano, Zemana. Ano, a všech. A všimněte si, jak ale najednou zase Česká televize teď poslední dva dny už je ticho, protože nemohou útočit na prezidenta, který je na návštěvě v Izraeli. Ano. A oni samozřejmě nemohou nic říct negativního. Takže nyní je takové to ticho, kdy skutečně asi až se prezident vrátí, tak zase budou mít nějaké ty příležitosti, začnou mu vyčítat, že nekomentoval nejnovější události, mezinárodní konflikt Rusko-Ukrajina a podobně. Tomu se dostaneme. Že tedy zase jsme na straně Ruska a podobně, takže já si myslím, že oni si tu hůl najdou. No, můžu vám říct jednu věc, co říkám, nebo otázku. 8milionový Izrael drží na uzdě 100 milionů arabských muslimských Palestinců. Kdyby nebylo Izraele, tak 100 milionů Arabů zaplaví zase Evropu. A mě třeba, já nejsem sionista, nejsem žid, aby mě někdo nenašknul, i kdybych žid byl, tak by mi to nevadilo, protože já jsem znal několik židů a jeden z mých nejoblíbenějších, v podstatě nejoblíbenější profesor byl žid. Stal se mým kamarádem, tak to je vedlejší. Ale premiér Netanyahu prohlásil po návštěvě prezidenta Zemana, že v celé východní Evropě je nejvěrnějším přítelem Izraele Česká republika. A já si myslím, že to hovoří o dvou věcech. Za prvé, že politiku, kterou vůči Izraeli dělá česká vláda a prezident, takže je vstřícná. A za druhý, podporuje to můj názor a moje otázka zní, jestli si to myslíte taky. Říká se, že Praha je druhým po Tel Avivu nejvýznamnějším sionistickým centrem na světě. Říká se to, já si myslím, že na tom něco je. Já určitě taky. I z minulosti, i z historie, samozřejmě ano. Takže si myslím, že to, co říkáte, že určitě má opodstatnění a vůbec, když se podíváme na dějiny Prahy a na události nebo na historii Starého města a podobně, tak si myslím, že určitě by se s tím dalo souhlasit. A já bych ještě tak zmínil takovou perličku, která mě docela pobavila v souvislosti s návštěvou prezidenta Zemana, kdy on řekl, že měl při možnost vidět ukázku svobodného státu Palestinců, že měl možnost do něj nahlédnout a že v této souvislosti mu ještě připadají naši romští spoluobčané z Chánova jako mírumilovní a pořádku milovní, takže to mě docela pobavilo. Víme, co by nás čekalo. Takže asi ano, v tomhle době. Tak teďka se dostaneme s tím, že budou vyčítat prezidentovi Zemanovi, že se nevyjádřil k té kerčské krizi, k té rusko-ukrajinské krizi. Já jsem tady měl včera o tom pořad s podplukovníkem Kratochvílem a do pořadu nám zavolal námořní kapitán, který vyhodnotil ze znalostí věci celý ten incident s tím, že tam bylo jednoznačně pochybení na straně těch ukrajinských lodí, které vjeli do těch jejich výsostných vod. Jak vy vnímáte tento incident? Já tomu říkám provokace, další provokace Porošenka a Ukrajiny. A jak to vnímáte vy, pane předsedo? No, já se určitě budu lišit od toho oficiálního postoje těch českých politiků, protože já to vnímám podobně, jak říkáte. Zcela určitě je velice zvláštní, že postupně vyplouvají na povrch ty informace, proč najednou byly na těch ukrajinských lodích vlastně tajní agenti, agenti tajné služby ukrajinské. No tak to přece asi je naprosto jasné. A
zase, víte, příští rok mají být na jaře prezidentské volby na Ukrajině. Ano. Prezident Porošenko je na tom s popularitou velice mizerně. Ano. A nedávno jsem i zaznamenal, byl nějaký průzkum, který hodnotil třeba popularitu všech prezidentů v historii té samostatné Ukrajiny. A nejlépe byl na tom tedy hodnocen prezident Janukovič, který byl odstraněn vlastně v roce 2014. Pučem. Ano, Majdanem. A Porošenko měl tuším podporu nějakých 9%. Hmm. Takže já si myslím, že to, co se nyní děje, tak určitě souvisí s těmi volbami, které mají být v příštím roce. Protože samozřejmě vyhlášením toho válečného stavu, který byl vyhlášen na Ukrajině, no tak tím se omezují a zakazují veškeré demonstrace, nekonají se žádné volby. Oni samozřejmě říkali, že ten stav je vyhlášen na měsíc, na 30 dnů, ale to se dá samozřejmě prodlužovat neustále. Vis Francie. A přesně tak. Takže já v tom jednoznačně vidím souvislost právě s tím, že prezident Porošenko se potřebuje udržet u moci za každou cenu a konec konců oni to potřebují i ti jeho západní spojenci, aby se tam udržel takovýto člověk, který jim půjde na ruku, který bez problémů jim bude dávat zisky z národního bohatství vlastní země. Takže v tomto směru si myslím, že ta provokace ze strany Ukrajiny byla cílená a opět to ukazuje, že prostě oni se neštítí ničeho a v zájmu těch mocenských bojů skutečně by byli schopni opravdu dojít až na hranici válečného konfliktu. Ale zase, viděli jsme přesně tu ubohost té české oficiální politiky. Já když jsem viděl včera ministra zahraniční Petříčka, který nebyl schopen na nově dát dohromady dvě kloudné věty, mluvil tam něco o anektovaných vodách. To byla naprostá trapnost a vůbec se nedivím tomu, že prezident Zeman nazval tohoto člověka loutkou pana Pocheho. Takže skutečně myslím si opravdu ze strany Ukrajiny provokace. Samozřejmě Rusko si nenechá nic líbit, to je naprosto jasné a bude si tvrdě bránit svoje území, svoje hranice a svoje práva. Co říkáte tomu, pane předsedo, že pan prezident Porošenko vyhlásil válečný stav, ale nikoliv na celém území Ukrajiny, ale pouze na v těch regionech nebo guberních nebo okresech, nebo jak se to tam jmenuje, kde neprobíhají stále častější protesty proti jeho vládě kvůli bídě a hladu a zimě. Takže tam, kde ty protesty probíhají, tam to nevyhlásil, aby tam mohli zasahovat asi, a vyhlásil to jenom na určité části. Pamatuje se někdy v historii, že by některý stát vyhlásil válečný stav vůči jinému státu? To není vyhlášený války. Ano, ano. Ale ne na celém území, ale jenom diversifikovaně. Já jsem to nikde nenašel. Určitě ne. A zase to ukazuje tu cílenost toho opatření. Skutečně tak, aby to bylo použitelné proti těm nepohodlným, proti těm, kteří protestují, aby prostě on mohl uplatňovat různé represivní nařízení, složky, tak, jak on potřebuje. Takže jednoznačně já v tom vidím a konec konců každý přece normální uvažující člověk v tom musí vidět, že to je cílené a že ten konflikt ze strany Ukrajiny byl vyvolán schválně tak, aby eskaloval to napětí, aby se o tom začalo mluvit, aby se k tomu přidal Západ, aby se zase hovořilo o nových protiruských sankcích. Takže já skutečně si myslím, že to je balancování, úplně nesmyslné balancování s válkou, s vojenským konfliktem. A myslím si, že to je skutečně spíš mocenská hra prezidenta Porošenka. Já teď nevím, kdo to řekl z našich politiků, jestli to byl pan Poche nebo pan Petříček, ale bylo prohlášeno někoho z těch lidí z ministerstva zahraničí, teď nevím, který to řekl, že Ukrajina se nemusí bát, že něco v tom smyslu, že Evropská unie a NATO v eventuálním konfliktu stojí plně za Ukrajinou. Já bych chtěl vidět,
Jak si pan Petříček nebo pan Poche oblíkne maskáče a půjde bojovat za Ukrajinu? Teď to chci proti Rusům. Ano, jak oni ty války chtiví, jak půjdou prostě okamžitě bránit k Ukrajinu a půjdou bojovat za ukrajinské zájmy. Víte, to jsou takové ty, já tomu říkám tlučhubové. To jsou obyčejní tlučhubové, kteří si nevidí do úst, kteří prohlašují takovéto nesmysly a ono je úplně jedno, jestli to řekl pan Poche nebo pan Petříček, protože to je jeden hlas. Ano, ano. Co prohlásí pan Poche, tak prohlásí pan Petříček. Takže pan Petříček je skutečně takovou prodlouženou rukou pana Pocheho, který se teda nestal ministrem, protože mu to zatrhl prezident Zeman, takže nyní aspoň řídí tu svoji loutku tímto směrem, jak on potřebuje. A skutečně je to, jak říkám, ubohost té vůbec sociální demokracie, protože tady zejména zaznívá ten, a to můžeme i vidět, že tady v tomto směru zaznívá ten sociálně demokratický hlas v té vládě, že premiér Babiš se k tomu zcela logicky nevyjadřuje, protože nemá důvod zase eskalovat nějakým napětím. On tady ani snad není. No, ale i kdyby ze zahraničí třeba prohlásil nějakým vyjádřením nebo prohlášením nebo videovzkazem. Takže myslím si, že on pochopil, že je naprosto zbytečné eskalovat tímto způsobem další emoce a vlastně v tomto směru se tedy angažují vlastně socialisté, kteří opět dávají najevo, jak jsou hloupí. Přesně tak, jak jsou zrádní. Já jsem viděl video, které údajně natočili ruští vojáci z té lodi, která vrazila do té ukrajinské, ale a nadávají tam a tak dále a tak dále. Ale víte, kdo to zveřejnil? Ano. Ukrajinská vláda. Ano. Taky mi vysvětlete, jak by Rusové z té lodi, která vrazila do toho člunu... Že by jim předali to video, ještě tady ho zveřejněte. No a jistě, víte, to jsou přesně takové ty propagandistické věci, které se dějí v dnešní době. A když si toto vyzhodnotíte a řeknete si, proč teda to nezveřejnili Rusové, že? Nebo kde by k tomu Ukrajinci přišli. No právě. Jo, to, takže samozřejmě jedna a jedna jsou dvě a nikdy ne tři. V tom setnutí v podstatě tam se jednalo o jednu věc, že samozřejmě oni tam je už z roku 2003 smlouva mezi Ruskou federací, respektive krymskou vládou v té době, protože Krym měl autonomii i za Sovětského svazu, i za Ukrajiny a Ukrajinou o volném průjezdu lodí, ale podle této smlouvy, která byla přeratifikována v roce 2013 a to bylo už trochu jiné, kde má ruská strana právo ty lodi prohlédnout. A za prvé a za druhé, ty lodi smějí plout pouze vyznačeným koridorem. A tyhle ty čluny tvrdošíně pluli na ten most, o kterém Porošenko prohlásil, nebo jeden ministr obrany Ukrajiny, že by se měl vybombardovat a schodit. Takže jak vidíte, akci těch Ukrajinců nikde se pravdu nedozvíte. Ona určitě, každá strana mluví podle sebe. Samozřejmě. Z toho pohledu, jak byste to vy vyhodnotil? Já bych to viděl jednoznačně jako cílená provokace. Protože přece, když vím, že se mám chovat podle nějakého ustanovení, že mám jet s tím povoleným koridorem, že mám dodržet to, co je ve smlouvě, a nic se mi nestane v tom případě, anebo tedy tvrdošíně si jet s jinou trasou a provokovat samozřejmě námořní hlídky Ruské federace, no tak v tomto směru jednoznačně musím hodnotit, že se jedná ze strany Ukrajiny o cílenou provokaci a jak už jsme si řekli, ta má souvislost jednoznačně s vnitřní politikou ukrajinského státu, takže určitě to není samo sebou, proč se to najednou takto děje, proč najednou dochází k této situaci, když myslím si, že předtím to mohlo bez problému fungovat a fungovalo zcela určitě. A najednou se tady objeví lodě, kde jsou tajní agenti ukrajinské tajné služby, proč asi co tam dělali a najednou prostě ty lodě chtějí plout jiným směrem, jinak. Pod těma pilíři. Přesně tak, takže já si myslím, že
jak se tady asi v tomto směru shodneme a budeme se tedy lišit od zahraniční politiky třeba nebo od vyjádření zahraničního ministra zahraničních věcí pana Petříčka, tak v tomto směru my to vnímáme jako jednoznačnou provokaci ze strany ukrajinské země. A zase nás nikdo ale nemůže vinit, že bychom byli nějací rusofilové nebo něco. Proč? Prostě si analyzujeme fakta, dáváme si je dohromady zdravým selským rozumem a říkáme si, jak to je, aniž bychom si museli nalhávat různé fikce a různé nesmysly, tak jako se děje v českých médiích. Ono to v podstatě souviselo, nepřednedávnem skončilo velké cvičení NATO na Pobaltí tam. Ivan Kratochvíl říká, že má z ruských médií nějakých doklady o tom, že to cvičení mělo být za účelem obsazení Běloruska, ale že se to potom nějak politicky neprosadilo. Nicméně při tom cvičení mimochodem do sebe vrazili, protože tam byl zmatek, tak vrazila norská fregata, která se málem potopila, že jo, z nějaké další lodi. A těsně poté se najednou stane tady provokace. Američani tam mají nacpané techniky v okolí toho bezprostřední blízkosti Ruska. Vidíme ty naše konvoje, tady, nebo ano, ne, naše, ano, přes naši republiku, ano. Co jezdí přes Slovensko, tam byly vlaky. Myslíte si, že to je opravdu jakoby přes zvěst otevřeného konfliktu států NATO, USA a Evropské unie přes Ukrajinu, jako za pomocí falešné vlajky, přes Ukrajinu proti Ruské federaci? No, já doufám, hrozí nám vůbec válka? Já doufám, že ne, protože přeci jenom přál bych si to teda a doufám, že ne, protože věřím, že v armádě Spojených států amerických jsou lidé, kteří si velice umí zhodnotit reálný stav věcí. A myslím si, že američtí generálové a strategové nejsou tak hloupí, aby si uvědomili, že jít do otevřeného konfliktu s Ruskou federací je něco, co by jim asi neprospělo a nemuseli by, a nemyslím si, že by z toho vyšli oni vítězně, protože konec konců o síle ruské armády, která prošla za poslední léta asi obrovským dynamickým vývojem. Obrovským. To si asi nedovedeme představit. Já nejsem žádný vojenský analytik, to by vám asi tady zhodnotili lépe jiní, ale umím vycházet z těch faktů, které jsou, že opravdu ta dynamika rozvoje ruské armády je neskutečná. A ta síla té ruské armády byla naprosto zřetelná v tom syrském konfliktu, kdy vlastně Rusko během několika měsíců naprosto zvrátilo vývoj války, občanské války v Sýrii, zahnalo teroristy a islamisty úplně na kraj a nyní vlastně ovládá syrská vláda prakticky už celé území až na pár malých. Zase tam je Turecko. Ano, ano, přesně tak. Takže myslím si, že ta síla té ruské armády je obrovská a určitě nejsou sebevrazy v americké armádě, aby šli do takto otevřeného konfliktu vůči Rusům. Na druhou stranu z Ameriky, z Pentagonu, abych byl přesný, vyšla informace, že NATO by rádo zrušilo dohodu, která platí už po celá léta, o omezení instalace raket středního a krátkého doletu. Takže oni se hodlá, a Spojené státy, vypovědět tuto smlouvu s Ruskou federací, stále platí, a už sondujou, že by rozmístili tyto rakety krátkého a středního doletu do členských států NATO. To ale, pane předsedo, nehovoří o rozumnosti těch amerických generálů. Tak to samozřejmě ne. Spíše to takový ten zastrašovací manévr. Teď je otázka, jak bude reagovat v takovém případě Rusko. To samozřejmě, to si asi nenechá nic takového líbit. Je to takové to chrastění těmi zbraněmi, mě to připomíná ta 80. léta, kdy ale je potřeba si uvědomit, že v těch 80. letech bylo to tehdejší sovětské vojsko podle mě nepoměrně slabší
než je třeba dnes současná Rudá armáda nebo ruská armáda. A myslím si, že je to skutečně takové to podceňování, je to boj o vliv. Je to boj o vliv a je potřeba si také uvědomit, a to by si asi na to mělo zanalyzovat, že Rusové mohou mít velkou pomoc, zejména třeba v Číně, protože tam jsou ty zájmy totožné. Čína, Rusko stojí dneska na té jedné straně a ta spolupráce, jak máme ty informace, vojenská, ekonomická, se prohlubuje. My se podepsali před dvěma lety 30-letá smlouva. Ano, takže tam si myslím, že dochází jednoznačně k posílení té vzájemné spolupráce a určitě je to něco, co v budoucnu může velice výrazným způsobem ovlivnit mezinárodní situaci. Já jsem dostal informaci včera, že čínská armáda byla uvedena do pohotovosti, zatím jenom ty sloužící, ne ti záložáci, no. Nicméně do pohotovosti. A samozřejmě oni mají tu smlouvu, takže tam by museli Spojené státy počítat s tím, určitě, že by se dostali. Máte ale pravdu, to jsou tyhle ty vojenské situace. Vyřeším radši s panem Martinem Kollerem, to je vojenský analytik, protože ani jeden z nás nejsme vojenským analytikem. Mně se spíš jednalo o váš názor na to, jak se to bude vyvíjet, jestli se to ustojí, nebo jestli se to bude eskalovat. Jestli já si opravdu myslím, že se to ustojí, že nějakým způsobem převáží zase ekonomické zájmy a konec konců Trump, ať je jakýkoliv, tak on přeci jenom spíš hledí na domácí prosperitu, ekonomiku a spíš se zaměřuje právě na hospodářství vlastní země. Takže tam si myslím, že on upíná ty svoje aktivity a konec konců určitě za chvíli se překlopí to jeho druhé, půjde do druhé poloviny volebního období a bude se chtít určitě pojistit znovu zvolení, které si myslím, že je reálné, protože on samozřejmě tu podporu těch lidí v Americe má a určitě se spíš bude zaměřovat na ty vnitřní problémy, jako je třeba řešení té situace s migranty na mexicko-americké hranici. Tam se myslím, že bude on spíš tu pozornost směřovat, než aby se zajímal o to, co je v Evropě a víceméně on eskaloval napětí, protože si myslím, že to by mu moc politických bodů doma nepřineslo. Přesně tak. Teď na závěr naší první hodiny bychom otevřeli ještě jedno téma. Ano. Vy jste se o tom zmínil. Budou velmi důležité volby příští rok na jaře do Europarlamentu. Pane předsedo, jste stoprocentně přesvědčen, že pokud by se podařilo těm národoveckým stranám prosadit u lidí, u veřejnosti tady v České republice své kandidáty, kteří by šli do Evropského parlamentu, jste přesvědčen, že ti lidé by byli natolik pevní charakterově, aby se nedali uplatit a aby hlasovali ve prospěch Evropy, teda bílé, ano, evropské civilizace, ano, proti tomu z těch snahám. Podívejme se na poslance, europoslance, ano. Ano. Pan Telička vystoupil, hlasuje zároveň proti, pan Poche ČSSD proti zájmům České republiky, paní Jourová, eurokomisařka z ANO. Jste přesvědčen o tom, že opravdu by ti kandidáti byli natolik kvalitní, aby se nenechali uplatit? No, já bych byl, nebo respektive já bych byl přesvědčen a dal bych ruku do ohně pouze za kandidáty Dělnické strany sociální spravedlnosti. Protože určitě na naší kandidáce budou lidé, kteří mají ty názory pevné, neměníme je a konec konců o tom přesvědčujeme celou tu dobu, co působíme a fungujeme. Ale samozřejmě to, co říkáte, že jsou tady politické strany, kteří tam poslali lidi, kteří hlasovali v naprostém rozporu se zájmy České republiky, no tak to je fakt.
na jedné straně tady máme sice vládu premiéra Babiše, který odmítá kvóty, odmítá migranty, ale jeho europoslanci, teď už třeba bývalí nebo současní, nebo ti, co tam zbyli, no tak hlasují v rozporu se zájmy České republiky. To je ten kontrast, který je mezi domácí a zahraniční politikou. To je to špatné, že ten člověk, když je vyslán do Evropského parlamentu a měl by hájit zájmy České republiky a jejich občanů, jejich voličů, no tak místo toho on prostě tam podlehne jakémusi pozlátku toho života, který je naprosto mimo realitu a nechá se tam koupit a hlasuje prostě úplně jinak, než by prostě měl. Takže já to vidím jednoznačně. Lidé by neměli volit ty strany, kteří tam vysílají neustále ty kandidáty, kteří zradí pak ten svůj názor, ale měli by volit ty národovecké strany, které tam tedy budou posílat lidi s tím pevným názorem, za kterým si budu stát za každých okolností a přece nebudu měnit názor jenom proto, že mi někdo zašustí eurama prostě před očima, že mi bude slibovat jakési výhody a prebendy. To prostě na mě osobně to prostě neplatí. Já v tomto směru prostě, jak říkám, já jsem zvyklý na svůj život, pracuji normálně, sám si na sebe vydělávám. Znovu opakuji těm, kteří by mi to mohli závidět, že jsem předsedou politické strany, že z této funkce nic nemám. Naopak. Naopak to ještě platím tu činnost. Takže já skutečně nechápu a nerozumím tomu, proč lidé potom opakovaně volí ty politické strany a zjišťují, že ti lidé, kteří tam pak jsou, tak hlasují v naprostém rozporu se zájmy České republiky. Je to o tom uvědomit si, jak se ta strana chová na domácí scéně a pokud zradila a zradila voliče třeba doma v naprostém rozporu to, co slibovali před volbami a potom prováděli po volbách, no tak ti lidé se budou chovat stejně tak, jako se chovají doma, tak se budou chovat v tom Evropském parlamentu. Já o tom hovořím právě z toho pohledu nedávných senátních voleb, kdy k mému naprostému zděšení uspěly ty strany, které se ve sněmovních volbách, a znova říkám svůj názor, možná spekulace, ale dostali do sněmovny podvodem, tím, jak se spadla ta. A pak už to bylo úplně jinak, ano, když to naskočilo, ano. Takže to je takové nějaké divné. Ale podívejte se, dneska je KDU ČSL nejsilnější senátní stranou. STAN, druhá nebo třetí nejsilnější strana z ODS. My jsme tady měli zkušenosti z 20leté vlády ODS, nebo několika leté, kdy se rozkrádalo na vše, co se mohlo rozkrást. Například, zeptám se vás úplně přímo, víte, kdo stojí, kdo podepsal zničení zadarmo rozkradení celé české námořní flotily? Přiznám se, že nevím. Václav Klaus. Věřím tomu. Václav Klaus. Věřím tomu a přesně... ODS v té době. Ano. A to je problém, určitě se o tom ještě budeme bavit a navážeme na tom. Lidé zapomínají. Zapomínají, co se dělo v těch 90. Ano. letech, které politické strany, socialisté, ODS, to tady společně rozkrádali, že nám nezbylo prakticky nic. To je ten problém. A pak také často se nechávají zlákat tím, že ty politické strany, jak jste řekl, Lidovci, STAN, TOP 09, tak vám často třeba v těch senátních volbách dají na kandidátku nějakého doktora nebo profesora, který samozřejmě zaprvé není zběhlý tou běžnou politickou situací, nechá se podle mě často ovlivnit, protože to není politik a hlavně spíš bych si přál, aby lidé volili ne podle toho, jestli ten člověk má 5 titulů před jménem a 2 tituly za jménem, ale podle toho, zda se, jak se profiloval v těch uplynulých měsících, letech, co prosazoval politicky, jak politicky smýšlel, podle toho by se měli lidé rozmýšlet a podle toho by měli hlasovat, ne podle toho, jestli ten dotyčný je profesor a jestli je jaký nebo takový. Víte, pan nevím, senátor Drahoš, ten nikdy neřekl jasný názor. Ano. Nikdy jste od něj nic neslyšeli. Žádný, ani žádný vědecký úspěch za ním není. Ne.
Naopak, je tam ještě podezření z plagiátorství a kopírování a podobně. A spoluúčastí. Přesně tak, on nikdy nic prakticky nevymyslel, nikdy neřekl jasný názor a ten člověk dostal přes 50% hlasů v prvním kole. No, řekl bych Pražáci, ale bohužel je to smutné a skutečně, jak říkám, ukazuje to naprostý nedostatek vlastně uvažování, analyzování toho jednotlivého kandidáta. Já bych řekl, že Pražáci jsou opravdu stát ve státě. Ano. Většinou hlasují naprosto jinak. A to jsem rodilý Pražák a bohužel teda mě to velice mrzí, se musím tomu přiznat. Tak pane předsedo, máme 20. hodinu, dáme si teď 4 hodinky přestávku a po 4 hodince si budeme pokračovat. Ještě mám tady jednu otázku na vás a pak už dáme prostor posluchačům. Tak vy, vážení posluchači, můžete psát už teď SMSky z dotazy a až skončí přestávka, tak budete moct panu předsedovi Bandasovi volat na telefon 731 720 756 jako obvykle a my už jdeme teďka si dát tu přestávku. Určitě. Budu se těšit. Žlutej tulipán a Oldu Jiřího Suchého si necháme na závěr, protože to je krásná písnička. Tulipánům válka nesvědčí. Pan Suchý má kytky rád, já taky. Takže mě taky nesvědčí válka. Ještě jednou vítám Tomáše Vandase, předsedu Dělnické strany sociální spravedlnosti. Hezký večer všem, děkuji. Tak než dám prostor vám, vážení posluchači, tak vydržte ještě chvilku. Já bych chtěl slyšet názor pana předsedy Dělnické strany na události v pražském magistrátu, které jsem se dneska dozvěděl, nebo od včerejška do dneška jsem to sledoval, že tam pod vedením Pirátů udělali ohromné čistky a rozdělili si všechny výnosné kšefty a místa v pražských podnikách nebo podnicích, které město vlastní. To znamená, že všichni ti, kteří tam hlásali nějakou spravedlnost a zlepšení, tak se jim jednalo jenom o koryta. Protože všichni ty předsedové představenstev, to jsou peníze, velký peníze. Samozřejmě. Tak co na to říkáte? Pan Hřib, který jenom malou připomínku na otázku, že nezná nic z komunální politiky, řekl, já to znám, já jsem to sledoval na internetu. No, tak to je samozřejmě dobrá průprava, to určitě, ale vážně, víte, mě to ani nepřekvapuje, protože to je přesně ten styl politiky, který se tady praktikuje, prostě ať se ty strany jmenujou socialisté, STAN, lidovci, topka, nyní Piráti, to je prostě ten styl sebrat všechno okamžitě, koryta, peníze, ovládnout okamžitě všechny ty výnosné firmy, na které jsou napojeny další a další, protože Praha to je samozřejmě, to je město s obrovským rozpočtem. Tady se samozřejmě dělají obrovské kšefty, no tak oni do toho takovýmto způsobem šlápli honem rychle si to urvat co nejdřív pro sebe, dokud tedy můžeme, po nás potopá a já mám obavu, že z pana Hřiba se brzy vyklube taková červená muchomůrka, která tady otráví život Praze na hodně dlouhou dobu. Já jsem taky zvědavý, jak to bude vypadat, ale ono to není jenom v Praze, ono se to děje samozřejmě, i ve více městech. To si nebudeme dělat iluze, že to je jenom Praha. To je bohužel ten styl té politiky, kdy skutečně tady dochází k tomu, že okamžitě se ti noví, kteří se dostanou k moci, tak se okamžitě chopí všech těch výnosných firem, na které jsou napojeny ta města, která je ovládají. A je to, říkám, je to takové to korytářství. Rovněž také mě třeba fascinuje to, jak tady třeba lidé rozhodnou v těch komunálních volbách a vlastně jsou schopni se dohodnout politické strany úplně s opačným programem. Jenom kvůli tomu, prachu, aby se dostali k tomu korytu, tak jsou schopni zahodit prostě všechno, popřít to, co říkali před volbami, jenom proto, aby se k tomu korytu teď hned okamžitě rychle dostal.
To je něco neuvěřitelného. Tady nakladně na názorný případ. Ano, ano, přesně tak. A jak říkám, ukazuje to na nutnost i zavedení podle mě přímé volby těch starostů a primátorů, ale samozřejmě musí to být také v návaznosti na všechny ty kompetence a pravomoce, protože pokud zvolíte přímo člověka, tak on by měl mít tu odpovědnost a on by měl mít tu velkou rozhodovací pravomoc vůči třeba zastupitelstvu, aby to bylo vyvážené. Je to na delší diskuzi, ale jak říkám, to, co se dělo nyní po volbách, po komunálních, no tak to bylo něco neuvěřitelného. Ano, a nejenom ano. V Praze, ale v Praze to je nejvíc peněz. Teď je to no, zcela logicky, ano. Tak, takže už se dostáváme, pane předsedo, k otázkám. Já jenom vemu ty první otázky tady. Dobrý večer, chtěl bych se pana Vandase zeptat, jestli byl pozván nebo se účastnil pohřbu pana Jana Skácela, který proběhl tento pátek ve Strašnicích. Díky za odpověď, Marek od Pardubic. Ne, já jsem se pohřbu nezúčastnil, byli tam zástupci naší strany, já jsem bohužel nemohl, protože jsem pracovně řešil důležité věci, které jsem nemohl zrušit, takže nicméně, jak říkám, zástupci naší politické strany na pohřbu pana magistra Skácela byli. Já jsem pana Skácela znal dlouho, asi 15 let, znali jsme se skutečně opravdu, myslím si, velmi dobře, tykali jsme si, byť přes ten velký věkový rozdíl a často jsme spolu souhlasili, často také spolu ne, ale to je prostě život, ale myslím si, že jsme měli spolu naprosto korektní vztah, férový a určitě mě mrzí, že tento člověk už není mezi námi. On tady o nás taky vystupoval, pan Skácel, a já jsem dostal pozvánku na ten jeho pohřeb. Bohužel jsem se nemohl zúčastnit právě, protože jsme měli některé záležitosti vyřizované, úřední záležitosti vyřizování ohledně rodinných, takže jsem tam taky nemohl být. Navíc, víte, pane předsedo, já na ty pohřby lidí, kteří, a mě to teda jako zasáhlo. Mm-hmm. Stejně tak, jako mě to zasáhlo u pana Jana Petránka, což byl taky náš kamarád. Ano, ano. A já tam nemůžu chodit, protože mě tam je vždycky špatně, já to strašně těžce nesu. Tak určitě, pokud samozřejmě máte k někomu vztah a jak říkáte, špatně to snášíte, je to naprosto logické. A víte co, já si myslím, že je důležité, abychom na toho člověka vzpomínali tak, takový, ano, jaký byl, ano. Abychom si na něj vzpomněli, abychom si připomněli to, co on říkal, jak se projevoval. A to si myslím, že bude důležité, aby zůstal v našich srdcích. A já mohu říci, že pan magistr Jan Skácel určitě je člověkem, na kterého já nezapomenu. Já taky ne. Tak další dotaz. Dobrý večer. Zdravím vás a vašeho hosta. Upozorněte prosím Tomia, že pokud pustí vláda Petříčka do Marrákeše, může to stačit. Lajčák tam chce za každou cenu jet. Slovenská vláda si nechává dělat právní rozbor. Díky, Emanuel Brno. Tak co se týče té první části, tak tady dneska není Tomio Okamura, ale pan Tomáš Vandas. Ale každopádně Tomio tady bude příští středu od 20 hodin, tak o tom budeme hovořit samozřejmě taky, ale jenom upozorňuji vážené posluchače, že SPD má 22 poslanců a jsou v opozici. Takže oni nemají možnost ani legislativní možnost někomu dávat nějaké příkazy. Oni mohou jenom žádat. Já si myslím, že ale pokud vláda a pan premiér Babiš to jasně deklaroval a vláda to odmítla, tak není důvod, proč tam posílat vůbec ministra zahraničí, aby tam byl jako statista. Proč? To si myslím, že určitě samozřejmě nemá smysl a uvidíme tedy, zdali on tam pojede nebo nepojede, ale podle mého názoru logického by tam ministr zahraničí na této akci neměl co dělat. Já si myslím taky, ale tady už je zase o Slovensko, že Lajčák tam chce jet za každou cenu. Tak pan Lajčák samozřejmě, on je spíše zaměstnancem OSN, jak už jsme říkali, on byl předsedou Valného shromáždění. Aha, považuje to za své dítě, jak se tím chlubil, takže to, jestli tam pojede jako soukromá osoba, nebo že tam chce jet jako sám za sebe, nebo jestli jako vyslancem slovenské vlády, to těžko můžeme nyní říci. Každopádně určitě bude důležité to, jak se rozhodne slovenská vláda a jak se nyní vysloví také slovenský parlament. Ano, a jestli vůbec pan Lajčák
ještě bude ministrem zahraničí. Dobrý večer. Zaregistrovali jste dnes na sociální síti Facebook video ukrajinského vojáka, který vypráví o zvěrstvech, které se tam dějí. Vypráví o nedostatku jídla, o divadle před novináři a také o ztrátách raněných vojáků, kteří jsou využíváni jako dárci orgánů. Možná to byl fake, ale na každém šprochu pár teček, děkuji, zdraví Helena. Já jsem to zaregistroval, já nevím, jak... Já jsem to tady neviděl, ale přesně to zapadá do toho, o čem jsme se tady bavili, ano, že ta situace na té Ukrajině je velice vyhrocená. A co se týče těch vojáků, kteří se ztrácejí, tak já mám na Facebooku mezi přáteli i lidi z Ukrajiny, mm-hmm. a to nejenom z Donbasu, mm-hmm. ale i z té Porošenkovy Ukrajiny kyjevské, mm-hmm. a tam mi jeden ten můj přítel facebookový popisoval už před rokem něco podobného, že se tam dostal do polní nemocnice člověk se zraněným ruky a když kamarád se si přišel zeptat, co se s ním děje, takže zemřel. A tak ho nesměl ho ani vidět. Takže něco takového se tam musí určitě děje. Tak vemu další otázku. Dobrý večer, pánové. Rozdávala jsem před Kauflandem informační letáky proti Istanbulu a ostraha mě vykázala. Prý bych musela mít povolení Kauflandu. Chtěla bych se zeptat pana Vandese, jestli na to mají právo. Ptá se Milena z Blanska. Co se týká před obchodním domem typu Kaufland nebo další, tak na to právo mají. To bohužel tak je. Samozřejmě museli byste mít povolení toho dotyčného obchodního domu, ale já si myslím, že se dá najít spousta veřejných míst, kde koncentrace lidí je také vysoká a můžou se tyto aktivity takto provádět. Každopádně je velice úctyhodné, že takovýmto způsobem prezentujete a veřejně chodíte a máte snahu rozdávat takovéto materiály, protože to skutečně si zaslouží uznání. Paní Milena je skvělá. No, určitě klobouk dolů. Pomyslný klobouk, já ho nemám na hlavě. Jenom bych ale klobouk dolů. Paní Mileno poradil, zkuste to na zastávkách MHD. Ano, ano. Tamto, prosím, je veřejné prostranství. Při východu z metra. Protože, a ještě to vysvětlím, Kaufland a všechny řetězce vlastní pozemky, ano, okolo sebe. To jsou jejich vlastní pozemky. A oni mají právo na těch pozemcích rozhodovat, co tam bude a co tam nebude. Přesně tak. Takže ta ostraha měla bohužel pravdu. Ano. Tak telefonát, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapole a pane Vandasi, posluchač Pavel Valenta. Já vás musím zklamat malinko, teď jsem četl zprávu, že islandská vláda přijala, že přistoupí ke globálním paktům. Slovenská vláda? Ne, estonská. Estonská, ale bylo ohlášeno, že ne. No, bylo ohlášeno, že ne, a dneska vyšla zpráva, že ano. Takže tlak. Že změnili názor. Mm. Ano. A přistoupí. K té Francii, k těm stávkám, poslouchal jsem na Infovojně, měli rozhovor s místním Slovákem, ale on je v tom stávkovém výboru. Oni nemají zájem absolutně, oni to chtějí udržet v té rovině, že je to hnutí lidí, žádný politický strany, nikdo se jim tam nesmí vpašovat a že tam jde o demonstraci proti tomu zdražování nejen benzínu, ale tam jde o zdražování veškerých materiálů, který hoří, to znamená plyn, ropa a tak dále. To všechno oni budou mít zdražovaný. A pak jsem poslední, ale to v té souvislosti, jak jste říkali, demonstraci na Václaváku, že tam platí 2500 za to mávání, tak jsem našel ještě takový článek, ale to mě šokovalo nejvíc, že švédská vláda v roce 2015 utrácí na dětskýho migranta bez doprovodu 1000 € za den na ubytování. 1000 €, to znamená měsíčně 30 000 a ročně 360 000 €. Jenom za ubytování, jo? To uplácí těm lidem, kteří si je tam vemou. Ano, přesně právě, tak. Právě to je ta zvláštní věc, já jsem to dlouho nemohl pochopit, proč tam mají problémy s těma dětskýma migrantama. Jo, ve Švédsku. No a to je právě ten důvod, protože oni je tam strašně bohatě platí. Ano. A de facto ty politici, těm je to jedno, protože oni si tam přejou co nejvíc těch migrantů a zvlášť těch
No a takhle prostě strašně perou veliký peníze. Tam jde o to, že oni tam mají ve Švédsku 300 tisíc důchodců staršího věku, který jsou bezdomovci a o ty se vůbec nikdo nestará. A přitom ta švédská vláda vyhlásila, že absolutní priorita pro ně jsou ty dětští uprchlíci a strašně se bijou v prsa, že ve Stockholmu není ani jeden dětský uprchlík bez střechy nad hlavou. Jo. No, protože na tom vydělávají ty jejich neziskovky šílený peníze, proto se to vůbec všechno děje. A teď, když odhalili třeba ty dětský migranty, že nejsou děti a že jsou to 30-letí pánové, tak švédský parlament odsouhlasil amnestii, která dává těmto lidem právo k pobytu ve Švédsku. Hmm. Tak je to úplně všechno postavené na hlavu. No, pane předsedo. Jenom pro závěr uvedu ceny, co tam uvádí. Tak průměrná měsíční mzda, co jsem si vyhledal ve Švédsku, je tam 3000 eur. Jo, průměrná měsíční mzda. A jedna noc v pětihvězdičkovém Grand Hotelu ve Stockholmu, tak ta stojí kolem 200 až 300 na jednolůžkový pokoj, jo, kolem 300 eur na noc a ubytování v centru Stockholmu stojí 20 eur. A teď konvente to, na toho jednoho dětského prchníka 1000 eur. No. To je pecka, co? To je pecka. Tak oni tam zaplatí, já nevím, 100 euro nebo 50 euro a zbytek jim do kapsy. To je celkem jasný, tak na to vydělávají. A pak poslední, pro celou zemi jsou náklady na nezletilý ty uprchlíky bez doprovodu v průběhu roku 2015 byly 2,6 miliardy eur, což je téměř jako roční náklady na rozpočet na policii a soudnictví dohromady, jo, švédský. Tak jenom pro dokreslení, jak to tam protejká ty peníze. Tak to je všechno. Děkujeme. Mějte se. Já jenom dodám, pane Vandasi, že když se začal rozbíhat novým světovým pořádkem, nebo NVO, tento projekt v roce 1965, kdy byla první schůzka arabsko-evropských politiků, tehdy to bylo EHS, tak jako vzorový stát bylo vybráno Švédsko. A první, kdo to začal prosazovat, podobnou politiku, byl švédský premiér tehdejší Olof Palme. Proto byl zavražděn. A dneska je Švédsko zase vzorovým státem nového světového řádu. Je to první stát, kde se tam ruší hotovostní platby, kde se zavádí povinně čipování lidí. A není proto divu, že Švédsko je krajina, ze které trvale odchází nejvíce lidí z Evropy ročně. A myslím si, že ten trend se bude ještě zvyšovat, protože ta situace je tam opravdu neúnosná, jak už bylo řečeno, a skutečně tam jde o to, že ta migrace je biznis a těm politikům je to úplně jedno, protože oni z toho mají obrovské peníze a vlastně, když to řeknu lidově řečeno, kašlou na ty své lidi a na tu vlastní zemi. Víte, pane předsedo, co je největší tragédie? Že toto všechno platíme my, občané Evropské unie, ze svých daní. Ano, přesně tak. Proto ty státy musí platit takové ohromné peníze, aby se mohly takhle vyhazovat. Ano, přesně. Bohužel. To znamená, jediná šance je pryč se Evropské unie. Určitě. A pryč z NATO. Určitě, přesně. Souhlasím. Další otázka. Zdravím pana Kapala a jeho váženého hosta. Doufám, že pan Vandas prorazí časem do vysoké politiky. Má na to. Pánové, co říkáte na to, že vyplynulo na povrch, že globální pakt vyvinulo Německo, konkrétně německá vláda. Hitler dřív, Makrela teď. Stále problém s těmi Němci, takže víme, komu můžeme být vděční. Díky, Petr z Prahy. My jsme tady hovořili, pane Petře, ale o tom, že máme informace, že pan Lajčák byl, a on to sám přiznal, takovým duchovním otcem těch migračních paktů. Ale co říkáte na to, že Merkelová a Hitler mají podobné názvy, jako záměry? No, nevím, samozřejmě každý žil v jiné době, takže těžko to takto úplně porovnávat. Nicméně, abych byl teď konkrétní třeba k té dnešní době, no tak to Německo vlastně, když vezmete, tak hlavně
paní Merklová má tu obrovskou vinu za to spuštění té migrační krize před těmi 3 lety, protože ona pozvala ty Syřany do své země. Ona jim řekla, pojďte se, my se o vás postaráme, my vás budeme živit, my se o vás budeme starat. My to zvládneme. Takže ona je tou iniciátorkou toho migračního toku v posledních 3 letech. Ona je tím politikem, který vlastně způsobil problémy nejenom své vlastní zemi a jejím občanům, ale i těm dalším evropským státům, zejména na západě. A jak říkám, pro mě nepochopitelné, že tato osoba je pořád stále kancléřkou Německa. Je to něco neuvěřitelného a myslím si, že důsledky té její politiky budou ještě daleko ničivější v těch následujících letech. Telefon, dobrý večer, slyšíme se. Ano, dobrý večer, Petr Luft u telefonu, zdravím vás. Dobrý večer. Mohu hovořit? Ano. Tak zdravím pana předsedu Vandase. Děkuji, dobrý večer. Zdravím vás, pane Kapale, a mám jednu otázku. Já jsem bohužel přišel později, takže nevím, jestli náhodou jste to neprobírali. Co říkáte na to, jak naši bratři a velicí kolegové kámoši ve zbraní američtí vojáci v Afghánistánu v souvislosti s událostí té střelby na základně na naše vojáky a přitom zahynul ten psovod. Ano, Procházka. Tak oni prohlásili, ono to bylo tak, rychle sled, toho chlapce chytili afgánské jednotky, předali ho Američanům a Čechům údajně a ty ho drželi ve vazbě. A potom došlo k tomu, že to z té vazby zase předali těm Afgáncům a on následně potom umučený zemřel. A ty Američani tvrdí, že ta jejich jednotka, která údajně ho měla držet ve vazbě, už je dávno z Afghánistánu pryč a ukázali prstem na nejlepší kamarády Čechy a řekli, ty tam ho věznili v té vazbě, tak si je vyšetřite. Takže to je stručně všechno, co na to říkáte, jaký jsou to kámoši veliký naši. Takže děkuju za odpověď a mějte se hezky. Ano, děkuju. Já samozřejmě jsem tu informaci také zaregistroval. Chcete vzít ještě ten? Já jsem to také zaregistroval a samozřejmě neznáme ty podrobnosti, nemůžu se k tomu vyjadřovat. Co bych jenom konstatoval jako fakt, že mě velice mrzí to, že ten pan Procházka a ti další naši vojáci tam zemřeli a ještě víc mě mrzí, že tam zemřeli naprosto zbytečně. Protože si myslím, že naši vojáci v Afghánistánu, ale kdekoliv jinde na světě nemají co dělat a že tam nemají být v jakékoliv pozici, ať již mírových sborů, jak se tomu říká, nebo jakýchkoliv jiných, protože si myslím, že bychom neměli mít a neměli bychom se zapojovat do té aktivity Severoatlantické aliance a my také prosazujeme vystoupení z NATO, protože si myslíme, že to není nic, co by bylo pro Českou republiku přínosné, výhodné. A já pořád na to vnímám zejména negativně v té souvislosti s tím, jak bombardovalo Jugoslávii. A to je pro mě něco, s čím se nemohu smířit. A bohužel tím, že jsme se na tom my podíleli už jako čerstvý člen Severoatlantické aliance, tak máme na těch pomyslných rukách také tu srbskou krev. Takže to je něco, co mě hrozně vadí a jak říkám, jsem proti zahraničním misím, odmítám je, je to drahé, neefektivní a hlavně, jak říkám, umírají tam zbytečně naši nevinní lidé. Naši a vojáci. Nemáme tam co dělat. Přesně tak, nemáme tam co dělat. Tak máme další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady Marie. Dobrý večer vám i posluchačům. Jsem ve vysílání. Jo, jsem, dobře, děkuju. Já se chci ještě vyjádřit nějak ty Kerči k tomu incidentu a k vyjádření taky prezidenta Zemana. Jestli jste nějak spozorovali nebo zaslechli, že prezident Zeman se vyjádřil v tom smyslu, že souhlasí se stanoviskem kancelářky Merklové k Ukrajině a že si přeje zmírnit napětí a podporuje jí v tom, aby dělala zprostředkovatele jednání mezi Ukrajinou a Ruskem. A že sám nechce být tím zprostředkovatelem, že si nemyslí, že by tak na to měl, ale že jí v tom podporuje. Jestli jste toto nějak zaslechli dneska? Nezaslechl. Já jsem to zaslechl. Já jsem to zaslechl.
Ale já si myslím, že Rusko ani Ukrajina nepotřebují žádného zprostředkovatele. Já si myslím, že určitě je to věc, kterou by se měli vyřešit sami. Já si myslím, že Rusko si to určitě vyřeší. A jak říkám, tu informaci jsem také zaregistroval. A představa, že by prostředníkem měla být paní Merklová, no tak to je pro mě něco, jako kdyby byl prostředníkem pan Macron nebo někdo podobný. Protože ti lidé jsou jednoznačně, ti západní politici, abych to dokončil, tak jsou vlastně politici, kteří jsou už pomyslně na straně té Ukrajiny. Oni nemají důvod vlastně stranit nebo podporovat Rusko, takže tam zprostředkovatel v tomto směru si myslím, že je něco, co by asi nebylo férové na tu druhou stranu. Navíc oni k tomu nemají vůbec žádný pouvoir, protože ani Ukrajina, ani Rusko nejsou členem Evropské unie ani NATO, takže oni si určitě, a nehledě na to, že jeden z nejlepších světových politiků se jmenuje Sergej Lavrov, minister zahraničí Ruské federace, a věřím, že si s tím určitě poradí sami. Tak. Tak já jsem to chtěla jenom říct, aby to nějak tak jsme všichni věděli, tu zprávu. A, ano, a to už by skoro byl lepší vyjednavatel, když řeknu pan prezident Zeman sám, i když zase jeho by možná vrhla víc Ruská federace, ale zase Ukrajina tam s Porošenkem moc jako nemá dobrý vztah. Já si myslím, že by tam neměl být žádný prostředník. Žádný, dobře, dobře. Ale teď ještě důležitá věc jenom, že jestli si to tak nějak dáme dohromady ty informace, tak jak říkal pane Vandas, jak jste říkal, že se to uvolňuje postupně, taky jsem si toho všimla, protože teprve dneska začali říkat, že tam byli nějaký ty tajní agenti na té lodi, že jo, tak to jo. A ještě k tomu jedna vlastně věc. Nebylo to, to nebylo v našich zprávách, ale na nějakých, psalo to na prvních zprávách a pak ještě na jednom serveru jsem to viděla, že tam vlastně psali na tom, na těch prvních zprávách, jako byl nadpis článku, já jsem ho pak dál nečetla, bylo to jenom, se tam ptali jako co vezly ukrajinské lodě a atomové, že to jako vezlo, že to vlastně vezly nějaké atomové prostě zbraně. Jasně, lodě, prosím, jo? Tak něco v tom smyslu. Tak tohle to psal Aeronet. A není to pravda. No. Protože není. Protože tady byl. Ale na prvních zprávách to bylo jako otazníky. Oni to tam vzali, převzali, ale včera tady byl Ivan Kratochvíl, který dostává informace z Ruska, z ruské strany, a tam se psalo o tom, že tam byly ty tři tajní agenti, to a to jsme včera hovořili, že tam měli úkoly. Dneska jsem dostal informaci, že se jeden z těch agentů přiznal, že tam měli provést diverzní akci, ale o atomových náložích a tohle tam není ani slova. A nebo i kdyby to nebyly atomový, ale byly to jiný, že jo, diverzní akce, co by to byla diverzní akce? Nevím, taky nevím, ale to... uvědomte si, kdyby tam našli ty Rusové na těch lodích nějaké výbušniny, tak by to určitě zveřejnili. Proto mě bylo divný, že to jako se nezmiňují, i když jako po tom letu MH17 a tak dále, tak nám často bylo divný, že se jako Rusko a Putin málo brání, že jo, že vlastně hodně jako ustupují tomu západu, no. Takže jo, jako to je taková ta... Dobře. Díky moc. Děkujeme, hezký večer. Ano, prosím, hezký večer, nashledanou. Tak já vemu další SMSku. Proč jít volit v EU volbách, i když jsem proti Bruselu, píše Vladimír Jásek z Pardovic. To je přesně ono, s čím se také setkáváme, a myslím si, že se budeme ještě setkávat v těch následujících měsících k těm volbám do Evropského parlamentu, kdy ti lidé na jedné straně říkají, já jsem proti Evropské unii, tak proč mám jít k volbám do Evropského parlamentu. Samozřejmě to je přesně ono, protože pokud k těm volbám vy nepůjdete, tak ta účast bude tristní, jako byla před 5 lety, kdy byla kolem 18%, na Slovensku ještě méně, tam bylo asi 13%. A samozřejmě to umožní těm politickým stranám, jejichž voliči k těm volbám půjdou, kteří jsou více pro EU, pro unijní, tak ty politické strany pak samozřejmě z toho profitují a mají ty výsledky takové, jak jsme viděli v roce 2014. Proto já říkám, pokud nesouhlasíte s tím, jak se vyvíjí dneska Evropa, že tady máme diktaturu Bruselu, že máme tady totalitní Evropskou unii, která nám nařizuje, co můžeme nebo nemůžeme, že ztrácíme svoji suverenitu, že ztrácíme svoji tvář, no tak k těm volbám do Evropského parlamentu pojďte a pojďte volit národně orientované politické strany, jejichž kandidáti jsou zárukou změny té politiky, kterou prezentuje současná Evropská unie. Proto je důležité, aby uspěli
jak říkám, protiunijní strany nejenom u nás v České republice, ale v těch ostatních členských státech Evropské unie, tak aby se ten hlas těch národovců zvýšil, aby ta Evropská unie pocítila skutečně, že ta situace je vážná a že se to začíná měnit. Já jenom panu Vladimírovi zkážu jmenovcovi. Já jsem od samého počátku zásadně proti Evropské unii a přiznám se, že jsem nechodil k volbám, protože jsem tvrdil, že nemám koho volit. Všichni kandidáti doposud byli hajzlové, které bych nejradši neviděl vůbec nikde. Tak proč bych je ještě měl volit? Já jsem si nemohl vybrat menšího hajzla nebo většího hajzla, jenomže teď k těm volbám půjdu. A tak v intencích toho, co říkal pan předseda Vandas, budu volit lidi, o kterých budu, nebo člověka, o kterém budu přesvědčen, že není hajzl. A že tam opravdu bude se snažit blokovat ty nesmyslné zákony Evropské unie. Proč myslíte, že pan Juncker, Merklová, teď tlačí na pilu paní Jourová? Protože oni se těch evropských voleb na jaře bojí. A proto je potřeba jít k těm volbám a nevolit hajzly. To je to důležité. Protože ti hajzlové nás tam zavlékají do nezvratitelných situací. Ano, přesně. Proto je nutné jít určitě, volbám. Určitě je to nutné jít k volbám, neignorovat a prostě dát najevo svůj názor. Tak další telefonát. Dobrý večer. No, dobrý večer. Prosím vás, já ještě se vrátím k ty mi známí z Ukrajiny. Ona bydlí na jihozápadě Ukrajiny, jako ve Vinogradu. To je 8 kilometrů od maďarských hranic a asi 10 od rumunských hranic. A oni je tam masírujou skutečně tím, že Luhansko, Donbas jsou okupovaný ruskýma vojákama, jo, že prostě už jim to vlastně nepatří a ona tomu věří. No tak co na to máme říct, protože tam je masírovaná a podívejte se, kolik lidí je masírovaných u nás a kolik přesně lidí tomu měří. To přesně je normální. Tak ta propaganda je asi všude stejná. Aha. Samozřejmě nebudeme si namlouvat, že ta propaganda na Ukrajině, ta vládní, že je lepší, než je u nás v České republice. Horší. To je samozřejmě stejný typ propagandy, tam který to má... ještě horší. Přesně tak, takže vůbec si nedělejme iluze o tom, jak to tam vypadá. Takže, že ty lidé tomu věří, je samozřejmě úplně asi logické, protože zase nevíme, jak mají přístup k sociálním sítím, k necenzurovaným informacím a podobně, takže já se tomu vůbec nedivím. Ne, je to tam ještě navíc. Ještě promiňte, že vám navíc to tam je ještě horší o tom, že o tom je toho to horší, že ti lidé, pokud by měli jiný názor, který by chtěli vyjádřit ve volbách, tak tam stojí ty polovojenské soukromé armády na té Ukrajině. O tom je to horší. Takže to jenom. Tak. Tak já se vám děkuji za telefonát, ale už musím dát prostor někomu jinému. Nashledanou. Tak. Vememe zase SMS-ku, protože paní by povídala furt a je jich tady hodně, aby se dostalo na každého. Musí se dostat na každého, ano. Zajím vás, pane Kapali, pana předsedu. Pane Vanda, si jistě jste zaznamenal jednání o jednotné kandidáce národoveckých stran. Jak se k těmto jednáním stavíte jako DSSS potažmovi osobě? Není na čase už zahodit osobní antipatie a spolupracovat v zájmu voličů? Děkuji, posluchač z Prahy. Já nevím, pane Vandasi, o jaké kandidáce jednotné se jedná. Já taky nevím. Snad do eurovoleb? Asi do eurovoleb. Já chci jenom říci, že my budeme mít nyní začátkem prosince poradu, kde si nastíníme strategii, jak Dělnická strana sociální spravedlnosti bude spolupracovat nebo jak bude postupovat v evropských volbách. Víte, já jsem často, mně to připadá jako, kdybych byl ten, který je nějakou brzdou spolupráce národně orientovaných stran. Já zaprvé nevím, o které národně orientované strany se jedná.
kdo všechno pod tímto názvem vystupuje nebo se snaží vystupovat a že třeba je nutné zahodit osobní antipatie v zájmu voličů. No, dělnická strana byla vždycky tou stranou, která spolupracovala a snažila se spolupracovat s těmi, kdo o tom měli zájem a nabídli nám ruku ke spolupráci. To, že jsme byli pak vždycky odměněni tím, že nás bodli dozad, že nás pomluvili, pošpinili a že mě osobně třeba předseda Národní demokracie pan Bartoš označil za agenta BIS a podobně, no tak to přece není o osobních antipatiích, to je urážka, to je špinění a víte, přece takovým lidem potom nemůžete věřit logicky. To je něco naprosto úplně normálního, takže já říkám, my uvidíme, jakým způsobem budeme kandidovat. Rozhodně nebudu spolupracovat s těmi, kteří nás špinili, pomlouvali, házeli nám klacky pod nohy a nenacházeli na nás nic dobrého. Takže tolik asi zatím. Je to logické. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchač z východních Čech, zdravím vás oba, pánové. Dobrý večer. Já jsem chtěl jenom ještě, dobrý večer, jenom takovou malou poznámečku ještě k ty krizi na moři. Tam se paní ptala na ty zbraně a to, prosím vás, dneska na Sputniku, to je čerstvý článek, je tam, jak FSB odhalila nebo dala do oběhu vlastně, jaký množství zbraní, je to tam přesně vypsané, bylo na těch ukrajinských lodích, kulomety těžký, samopaly, granáty, počty kusů, všechno je tam přesně detailně vypsáno, takže asi žádný mírumilovný lodě rybářský to nebyly. Můžete si to každý dohledat a přečíst. Já jsem tam ještě navíc četl, že oni jsou stabilně vybaveni rychlopálnými děly. Dobře, jsou to dělové čluny. Takže, ale taky právě jsem tam nikdy nečetl o tom, že by tam byly nějaké atomové nálože, jak se psalo a takovýhle věci, jo. Ono se mi o něco zaslil, že údajně nějaký nálože snad, když jako je ta ruská, ty ruský vojáci jako by zatýkali nebo doháněli, takže snad měli schodit do vody, nevím, no, co na tom pravdy, to oni už si tam dohledají, jestli něco najdou. Takže děkuji a dobrou noc. Dobrou noc, děkujeme za informaci. Tak já se podívám na další SMSku. Zdravím oba pány, pana Chapala i pana Vandase a chtěl bych vám oběma moc poděkovat za vaše pořady, kterými informujete posluchače o skutečném dění u nás v EU a ve světě. Věřím, že každý normálně uvažující člověk, když si dá dohromady informace z mainstreamu a od vás, musí během pár dnů pochopit, jak mainstream falešně manipuluje a oblbuje lidi, hlavně mládež a o jakou budoucnost Evropy se nyní hraje. Vřele díky vám, pánové, za vaši práci, Míra z Moravy. Pane Vandas, tak to vám poděkovali. No i vám, já si myslím, že to je záslužná práce hlavně Svobodného rádia, protože dáváte prostor všem těm hostům, kteří informují jinak než oficiální mainstream, takže určitě je to záslužná práce. Já bych teď vemu telefonát. No, vemte určitě, ano. Pokud se mi to podaří. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer. Standa Pil z České Budějovice. Dobrý večer. Já vás zdravím oba dva samozřejmě, protože poslouchám ty vaše pořady. Na začátku bych chtěl říct, že to, co vy se tam avizovali v té přestávce, tak já se snažím dělat, že propaguju Svobodní rádio. Děkujeme moc. Je to těžký, protože ty lidi, s kterým já jsem ročník 64, a když se bavím se stejnýma vrstevníkama, tak jsou už unavení, totálně unavení tím sajrajtem, který se prostě valí na ně ze všech stran. A když vám řeknu, že o nějaké marakejské smlouvě Istanbulské, vůbec nemají ponětí ty lidi. No, takže to je jenom takhle. A teď jsem se chtěl právě jenom vyjádřit k tomu průseru na té Ukrajině. Když ráno stanu, tak jdu na seznam.cz, protože já taky čtu tady ty lety, aby jaký masáží nám se snaží dělat, tak mi vždycky polije horko, kam až oni chcou dojít, tyhle ty pseudo, já nevím, co to je, ale je tam jediná věc, pana Kolera, který pořád o tom mluví stejně, a oni potřebují najít černý vodra, komu dají tu psí hlavu, ten za to může, ten může za ten konflikt. A ono se jim to zatím nedaří, protože ať je
jaký chce, tak je to racionálně uvažující člověk. A můj názor je takovej, že kdyby ten člověk ty lodě pustil, tak propadne u sovětské lidi, u ruské lidi propadne. Ty ho smetou. A když by zase to přestal, tak budou zase moc mu nasadit tu psí hlavu. Tak já si myslím, že dokud tam bude pan Putin, tak ještě máme jakous takovou naději. Takže co si o tomhle myslíte, já budu poslouchat. Děkujeme. Děkujeme. Tak samozřejmě prezident Putin určitě je člověkem, který je racionálně uvažující, jak jste správně řekl. A je to člověk, který právě k velké nevůli Západu, západních států, Spojených států amerických, Evropské unie, chrání svoje zemi a chrání zájmy občanů své vlastní země. To je něco, co dělá málo politiků ve světě, v Evropě. Tady bych ještě zmínil třeba maďarského premiéra Orbána. Takže v tomto směru si myslím, že ta politika Putina je úspěšná ve vztahu k jeho vlastní zemi, protože podívejte se, v jakém stavu on přebíral zemi po ožralovi Jelcinovi v roce 2000. Totální devastace, rozkradené hospodářství, rozvrat, chaos. Takže on to přebíral ve velice nelehké pozici, navíc neměl žádné skutečné ještě vybudované opory spolupracovníků a podobně, takže myslím si, že on vstoupil do té rozbouřené kocápky na tom rozbouřeném moři, která hrozila každou chvíli, že se převrhne, nicméně on to ustál a k překvapení mnohých se z něj stal opravdu politik, který si zaslouží uznání za to, co vybudoval s Ruskem, ať se to někomu líbí nebo ne, jsou fakta a určitě není náhodou, že má takovou obrovskou popularitu mezi svými občany. Já se vždycky musím smát, když v našich médiích vidím, že Putinovi dramaticky poklesla popularita. Ono se to snížilo asi o 3 nebo 4 procentní body. Jo, takové ty hlášky, takové to zbožné přání. To není nic, že by byl člověkem obrovským fanouškem Ruska, že bychom se modlili k Putinovi nebo něco podobného, ale ať se nám to líbí nebo ne, a pokud se na to podíváte opravdu střízlivě, tak musíte uznat, co on dokázal za těch 18 let, co je u moci. To je prostě realita, to jsou fakta. Já jenom krátce, velmi krátce dodám, že kdyby nebyl Vladimír Putin politikem, já ho považuji za nejlepšího politika současného světa, takovým, jakým je, tak už bychom dávno měli třetí světovou válku. A pokud by měli občané právo navrhovat do Švédska nositele Nobelovy ceny, tak za Nobelovu cenu míru vidím jedině Vladimíra Putina. Tak vemu další otázku. Zdravím vás a přidám info, kde bere Kalousek peníze pro demonstranty. Zadejte si do Google Michal a Petr je první díl a Michal druhý díl. Tam se vše dozvíte, píše Milan. Takže díky, já se tam na to zítra podívám. Podíváme se z oba dva. Tak dobrý večer, pane Kapale. Vandas a pane Vandas, Estonsko obrátilo, takže to je, už jsme tady hovořili, tak ten dotaz, co mu říkáme, tak to je, to nebudeme hovořit, že obrátilo. Pánové, zdravím, to s migračním paktem mám z Epoch Times a ještě z dalších dvou alternativních zdrojů. Lajčák, takový slovenský Juncker, ten by ten tak komplexní záležitost nikdy sám nedokázal sestavit. Dle zdrojů jsou zatím Němci, s pozdravem Petr z Prahy. Ale to já věřím, že jsou zatím Němci. To já jsem nespochybnil. To samozřejmě není dílo jednoho člověka. Přesně tak. Určitě na tom se podíleli všichni možní, ale on je taky jeden z těch, jak říká, duchovních otců. On to jako zaštítil jako předseda Valného shromáždění. Takhle to bylo myslení. Jo, takže to je celkem naprosto jasné. Určitě. Tak a právě protože tady už další SMSky nejsou, tak já bych se na závěr úplně chtěl zeptat vás, pane Vandasi, budete kandidovat do Evropského parlamentu a kde? Protože to je vlastně celostátní okrsek. Česká republika je jeden volební obvod.
Takže určitě... Kolik lidí se volí? Volí se, máte tam 28 kandidátů, je to včetně náhradníků. Ano. Česká republika má 21 kandidátů, ano, plus třetinu z té kandidátky, takže plus 7 lidí, takže 28 kandidátů. A je výhodou tedy, že Česká republika je jedním volebním obvodem v tomto směru. Takže já si myslím, že kandidovat budu, že asi na 99% tedy kandidovat budu. My budeme, jak říkám, mít nyní poradu začátkem prosince, takže chceme se o tom všem pobavit a určitě si myslím, že na té kandidátce budou lidé další kvalitní prověření. Počítám s některými třeba i z jiných politických stran. Myslím si, že je to otázka domluvy, dohody, spolupráce. Nikomu se neuzavíráme, ale jak říkám, nebudeme také spolupracovat s každým za každou cenu a zvláště s lidmi, kteří, jak říkám, nás v minulosti zradili, podrazili, pošpinili, uráželi. Tak tady nám poděkoval pan Petr. Tak, pánové, jak jsme říkali, že zatím byl celý tým, ano, ano. Jste skvělí. Petr z Prahy, děkujeme, pane Petře. Děkujeme za to uznání a určitě i za ty dotazy. Já si myslím, že nám to vyšlo asi úplně perfektně. Perfektně, ale já bych ještě jednu věc měl, co se týče toho spojování. Víte, ono se furt říká, že by se měla alternativa spojovat. Ale každý z té alternativy chce hrát hlavní roli. A vždycky se chtějí stát vůdčími osobnosti u strany nebo hnutí, která je známější, než jsou oni. A samozřejmě pak dochází k těm názorovým rozporům a, jak jste říkal vy, pak se hází, kudly se píchají do zad a pomlouvá se, já nevím, co ještě. Bylo to jasně vidět na SPD, o kterých furt řvali, že se nechce spojovat, a potom titíž lidé, kteří se chtěli dostat na jejich kandidátky, tak na demonstracích pomlouvali neskutečně SPD a Tomio Okamuru. No tak by byl blázen, kdyby tam s takovými lidmi šel. Já si ještě také myslím, že není záruka, že když dáte dohromady 3 nebo 4 menší politické subjekty nebo 5 těch politických subjektů, takže musíte uspět. To prostě tak není. Přesně, že se to jakoby aritmeticky sčítá, to vůbec není přece pravdou. Já si myslím, že naopak to ještě může uškodit, protože pokud samozřejmě se takto rozmělníte, no tak pak máte třeba i hrozbu, že ztratíte ty svoje voliče, kteří by vás jinak volili, ale tím, že jste se spojili s někým, kterého oni třeba nemají rádi nebo nemusí, tak vás potom nevolí. Takže ono to tak není, to pravidlo. A já jsem k tomu spojování také po těch zkušenostech už trošku skeptický a prostě ostražitý, protože skutečně spolupracovat jenom s tím, kdo opravdu má rovná záda, kdo není křivák a kdo se chová férově. A bohužel takových lidí na té naší scéně a i v té národovecké, jak já říkám, naleznete málo. Tak vemu poslední dotaz. Ano. Dobrý večer. Mám obavy, že volby do Europarlamentu dopadnou podobně jako volby do Senátu. Všechny strany tam budou mít kandidáty blbý a blbější. Nespíš se tam zase dostane Jourová, Šojdrová. Nevím, jestli bude kandidovat i Jan Keller. Ani nevím, za kterou je stranu. Ale docela se mi zdá rozumný. Co si o něm myslíte vy? Kolik jich bude za naši republiku vlastně zvolených? Mám strach, kdyby se mi líbil například někdo z dělnické strany, aby můj hlas nepropadl. Děkuji za odpověď, Eva Stišnova. Tak bude zvoleno za prvé 21 kandidátů, budeme mít, nebo 21 zástupců europoslanců bude mít Česká republika. Máme kvótu 21 ano. poslanců. Ano, takže teď už je samozřejmě na voličích, jak tu kvótu využijí, jak ji rozdělí. A samozřejmě, pokud, jak říkám, ta volební účast bude tristní a ti lidé, kteří jsou proti Evropské unii a proti Bruselu, zůstanou doma, no tak z toho logicky budou profitovat ty strany, jak tady říkáme, v návaznosti na ten Senát, STAN, Lidovci, TOP 09 a podobně. A to je něco, co bychom si asi určitě nepřáli, aby nás tam reprezentovaly takovéto politické strany, protože si velice dovedete představit, jak by ta politika jejich byla v uvozovkách ostrá proti tomu Bruselu. Ty by se tam zavrtali zase tak, že by nebyly ani vidět. Takže je to na voličích. Samozřejmě, buď půjdete do těch voleb s tím, že ten hlas dáte, ať vám budou říkat, jestli to propadne nebo nepropadne. Prostě máte takové přesvědčení, máte takový názor a
tak té politické straně dejte svůj hlas bez ohledu na to, co se o ní říká, jakou má nálepku, jaký prezentují v médiích. Prostě rozhodnete se podle toho, co si myslíte, že je nejlepší. Já se domnívám, že tady buď ty lidé zvolí, anebo volí toho, koho chtějí, a jestli ten hlas propadne, tak to vůbec nevadí, protože ten se nepřipočítává k dalšímu jinému. Tady se vytvořila právě taková ta samozřejmě mainstreamová taková ta věc, že se tady snaží ty mimoparlamentní strany, a tím nemyslím Dělnickou stranu, ale ty ostatní, znevýhodnit tím, že se straší, že pokud je, jim dáte hlas, tak to propadne a podobně. Prostě rozhodněte se podle toho, jak to cítíte a koho chcete volit, tak mu dejte hlas. Právě, ale varuji před těmi probruselskými, mám na mysli ty národně orientované. Právě oni to lidé nevědí, já budeme muset udělat to pro posluchače někdy pořád, jak vlastně jsou eurovolby, aby se takhle lidi nebáli. Ale prosím vás, nikdy nevolte hajzly. Souhlasím. Těch už jsme tam měli hodně. Nespočet. A jaký máme názor na pana Jana Kellera? Pan Keller je nestraník, byl tam zvolen jako nestraník na kandidáce sociální demokracie a bohužel v mnoha hlasováních hlasoval v souladu s tezemi této strany. Na druhou stranu, co se týče otázek příklad sankce proti Maďarsku, tak zatímco sociální demokrati, pan Poche a spol, hlasovali pro sankce, tak pan profesor Keller byl proti. Ale já se domnívám, že pan profesor Jan Keller nebude mít potřebu už tam znova kandidovat, ale je to můj subjektivní osobní dojem. Já si to myslím také, ano. Tak pane předsedo, přetáhli jsme o 5 minut, já se omlouvám kolegům. Nic se neděje, rád jsem tady s vámi, rád odpovídám na dotazy, takže děkuji ještě jednou za pozvání. Já děkuji, že jste přijel a že jste přijel k nám, že to je vždycky lepší, než určitě potom během prosince se ještě vozu, protože jsme se domluvili, já jsem vám to slíbil, že ještě v prosinci se určitě, tady určitě se budu těšit, pokud bude čas a prostor. Bude, rád určitě, přijedu, rád se ještě s vámi podělím o ty nové události v závěru roku a přesně budu se těšit tak na setkání. Tak jo, díky mi moc a přeju vám, co vám vaše práce daří. Děkuji, jak hezký večer. V politice, tak v soukromu. Díky moc. Tak vážení posluchači, a já teď pustím ten slibovaný tulipán, protože já mám skutečně kytky rád. A potom předám už vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia.